Vidíš to? Jo. Co? Škoda. No. Hej. Já jich pojď dívat. Teď Šárek letěl, pičo. Kobra s tím hodil, pičo, těžce. On to do tebe Chtěl jebat? Kus. Člověk, na. Vidíš, vidíš. Já to nežiju. Ne, no, ty máš charakter. Ať mi Šárek flakne. Puse. Dívej, jak je pořezaný. Puse. To vidím, počkej. Já jsem se pouštěl. Oh, jej. No, ani s tím nemusíme ometat. Budu se ještě zatopit, za co hřeju trošku, kluci. Co? Směl? Dobré. Jare, ty už se skupal, ne, ale? Jo. Pičuje. Prosíš. Dej mu pusu, ne? Pičuje to. Brachu běž? On nemá důvod. Brachu biješ. Jarek, to je tvůj bracha, jo? Ty brachu biješ, jo? Brachu mi běž, no. Pičo jedna. Běž do piče. Běž do piče. Zvedni se. Svině. Ty svině, pičo. Ty jsi kokot. Ty. Hovado skurve. Ty hovado skurve. Ještě ho kobra zvedal. Ono tu posmyká ještě. Pičo jedna. Ne. Bачу. Co? Co to? Jarek, tak se nechal